Hezký dobrý den, milí přátelé. Tak nám to letí. Je to další měsíc a s ním předpověď na měsíc červen. Opět vás zdravím z mých antických a egyptských lázní v Plzni, do kterých vás srdečně zvu a určitě nebudete litovat, když k nám přijedete. Takže podíváme se opět, co nás čeká měsíci červnu pro jednotlivé měsíce. Vy, kteří mě sledujete delší dobu, tak už víte, že to není podle jednotlivých znamení ta předpověď, ale že je podle měsíců. To znamená, že procvičujeme svoji intuici tím, že já teď budu myslet například na všechny osoby narozené v měsíci lednu, to znamená od 1. do konce ledna, a budu tahat teď kartu pro ně. A oni vlastně první, co napadne, tak budou sledovat ve svém životě teď v měsíci červnu. To znamená, připravte se všichni, kdo jste se narodili v lednu, i ty, Vláďo, a tahám pro vás kartu. Tak. Takže je to tahleta karta a zase 100 lidí se podívá na tu kartu a každý tam uvidí úplně něco jiného, protože každý tam uvidí něco ze svého nitra. A proto je tak důležité vlastně to, co přijde, ten první pocit nebo myšlenka, sledovat celý ten měsíc ve svém životě a vy si budete uvědomovat, jak ta intuice vám skvěle funguje a jak je to čím dál tím lepší. A já jsem ráda, že mě píšete, že se vám to plní nebo že opravdu tu kartu chápete už lépe. Prostě, že vám to jde čím dál tím lépe. Tak se podíváme na únor. Všichni, kdo jste se narodili v únoru, zbystřete. Tak co pak to pro vás bude znamenat? Není třeba studovat, co to je za kartu v tarotu, protože já už ty karty používám hned 30 let, takže oni už mají něco za sebou a mnohdy mi píšete, že je to nečitelné, ale to je právě ten princip, aby to bylo nečitelné, protože pokud to bude čitelné, budete zapojovat rozum.
Pokud to bude nečitelné, musíte zapojit své srdce a intuici. Takže co pak čeká všechny osoby narozené v březnu? Tak. A máme tady tu kartu. A zase si zkuste uvědomit, co ta karta vám říká, jaký pocit, s čím to rezonuje. Je tam nějaký vladař, jste to vy, nebo je to někdo jiný, kdo vám vládne? Jsou tam ostré boty? Někdo někoho nakopne? Samozřejmě fantazie nezná mezí a proto vždycky není důležité věřit kartářkám, ale je důležité věřit sobě v tom, co tam vidím a co tam cítím. Takže duben. A duben přinese osobám narozeným v dubnu, teda červen přinese osobám narozeným v dubnu něco. A co by to mohlo být? Stabilita, jistota, peníze, nejistota. Těžko říct. Protože každý jsme jiný. Všichni sice jdeme ke stejnému cíli, ale každý jiným procesem. Takže květen. No. Zase mnoho symbolů. Je tam nějaká vláda. Přísnost. Někdo mi vládne, nebo mám vládnout svému životu. Nebo se mám naučit vládnout. Nebo nemám vládnout druhým a mám vládnout sobě. Nebo se mám zbavit svých představ. A nebo mám mít naopak jenom své představy. Na mě nedejte. Dejte na sebe. Takže červen. Takže všichni, kdo jste se narodili v červnu, tak tady v tom červnu budete prožívat to, co čtete teď právě tady z té karty. Víte, když ke mně přijdou do poradny lidé, já mám ráda, když přijdou osobně, protože dělám samozřejmě i poradny po telefonu, po WhatsAppu, ale samozřejmě tam taky se dá na dálku pracovat přes barvy s jiným způsobem, ale když ti lidé přijdou a já s nimi něco řeším a teď jim pokládám takhle ty karty na různé otázky, mě to vždycky dělá velkou radost, když vidím, jak to funguje. Že ti lidé neví vlastně, na co se ptám, co jim vkládám za otázky do těch karet a oni spontánně odpovídají a je to všechno prostě úplně, říkám, tak, jak by mělo být. Teď vlastně u mě byla kamarádka na kartách a já jsem jí tam do těch karet dala informaci o tom, jak se teď cítí, vlastně, já jsem o tom taky mluvila ve svých promluvách předcházejících, můj vlastně dávný přítel z mládí, který nedávno umřel a ona, aniž bych věděla, vlastně na co se ptám, tak řekla, jo, že prostě se cítí teďka volně, svobodně, že to nechává plynout. A jako kdyby použila i jeho slova. On se takhle vyjadřoval i životě, že to nechává plynout. To kolikrát říkal přímo. A pak jsem se ptala, jestli ho tady ještě něco drží. A představte si, že ho tady pořád ještě drží ten jeho dům. On si ještě nezvyk, že má už žít někde jinde. Ještě se mu stýská po rodném domě, ve kterém žil se svým pejskem. A pozůstalí chtějí teďka ten dům prodat. A já si myslím, že až ho právě prodají, tak vlastně on si naplno uvědomí, že už není kam se vracet a pak se i sklidní jeho duše. Tak to jsme trošku odbočili od výkladu, takže teď máme vykládat předpověď pro všechny osoby narozené v červenci.
Já vám to řeknu, mě tam přišla pro vás teďka informace důstojnost. Zkuste celý ten červen, všichni, kdo jste se narodili v tom červenci, tak nějak si ve těch různých situacích, které vám budou přicházet do života, uvědomovat svoji důstojnost. Co je pod tím skryto, to už se musíte každý rozluštit sám. A srpen, karmický měsíc, jak já říkám, čeho se bojíte? Z čeho máte strach? Když si člověk pojmenuje svůj strach, má to v životě daleko jednodušší. Protože když je k sobě upřímný, může s tím strachem pracovat. Pokud je neupřímný a snaží se dělat, že prostě všechno zvládá, tak ten strach ho třeba pronásleduje delší dobu, než ty lidi, kteří si ho přiznají a dokáží s ním pracovat. Tak podíváme se teďka, to máme srpen na září. Tak to jsem já, to se mi moc líbí. Ty jsme přiletěli nedávno z Ischy. A já jsem tam pro vás zase nahrála novou mluvenou knihu. Já vždycky, když někam jedu, tak vždycky říkám, že jedu na služební cestu. Nejednou prostě si řeknu a jedu. Nepřemýšlím o tom, proč tam jedu, jestli se mi tam vůbec chce nebo nechce, ale vím prostě, že tam mám jet. A teď, když jsme jeli na tu Ischiu, tak já jsem si uvědomila, že vlastně jsem zvolila termín odletu na úplněk. Já často ve svých promluvách hovořím o tom, že ten úplněk z nás tahá naše stíny, něco z minulosti, to znamená, že to, co se vám děje na úplněk, není náhoda. No a my jsme na úplněk přiletěli do Neapole a tam jsme viděli stany, ve kterých prostě přibývali lidé na ulici, protože tam zrovna bylo zemětřesení 4,4. A když nám vyprávěli právě o tom, když vybuchl Vezuv vlastně v roce 79, tak vlastně pár dní předtím, než došlo tady té erupci, tak bylo mírné zemětřesení 3,9. A pak teprve najednou došlo k té velké erupci. A vlastně když jsme tam prostě přilítávali, tak už v letadle jsem najednou měla pocit, že nemůžu dýchat. Já jsem si říkala, že já se nemůžu vůbec pořádně nadechnout, co to je. Ale ti lidé, když se tam dusili, tak taky vlastně se nemohli pořádně nadýchnout. A vlastně 3 dny po výbuchu toho Vezuvu tam byla úplná tma. A ti lidé se většinou udusili. Takže já jsem se tam zase setkala s něčím z minulosti. Mělo to i širší návaznost na osudového partnera. Jak vidíte, to čištění nikdy nebere konce, vždycky ještě jít kam dál. Ale já se o tom teď nechci zmiňovat, protože to všechno jsem namluvila do té nové knihy, která snad vyjde během 2 měsíců. A budete si moc zakoupit na mých stránkách obchod.zdenkablechova.cz. Já se teď budu asi možná soustředit více na mluvené knihy. A takže třeba to pro vás bude takové příjemné. Třeba já když vidím dneska mladé lidi, že spíš poslouchají písničky a různá sdělení právě ve sluchátkách, tak jsem si říkala, že třeba možná, že tohle je taky nová forma zase toho, abychom spolu byli v kontaktu. Tak podívejme se na září, říjen. Tak, co pak vám chybí? Čeho se vám nedostává? Po čem
prahnete a toužíte? Z čeho jste nemocní ve své mysli? Zkuste si o tom přemýšlet. Já jsem si se řekla, že nebudu napovídat těm kartám, ale když mě někdy přijde ta informace, tak vám ji ráda sdělím. Takže teď třeba jsem měla sdělit tohleto, tak se o to s vámi tady dělím. Takže podíváme se na listopad. Tak pojď. Tak zase, co vám ta karta má říct? Není důležité, co je na ní napsáno, co je na ní namalováno, ale první pocit, který přijde. My, když já kolikrát řeknu Vláďovi, Vláďo, potřebuji si tohleto objasnit, dej mi karty. Takže on mi do těch karet taky vkládá různé otázky a já si na ně odpovídám. A on třeba tu kartu mi dá takto a já už odpovídám, aniž by ještě otočil. A ono to opravdu sedí a já si tam přicházím takhle kolikrát i sama svým zpytováním právě na rozřešení toho problému. Takže podíváme se na poslední měsíc prosinec. Víte, i tohle je karta. A kolikrát ti lidé říkají, z toho se dá něco vyčíst, nebo to asi není karta, nebo tam není obrázek. My potřebujeme v životě obrázky. A když tam není obrázek, je tam jenom řád, je tam návod, je tam třeba něco, co je dáno prostě, nebo něco, co by si měl více člověk ošetřit, třeba i smlouvu, třeba přesně, jako by si nechat třeba ošetřit právníkem a tak dále. Takže tohle to je návod na změnu. Třeba se nechá vést těmi anděli nebo tou intuicí. A já vždycky, když tady tu kartu třeba těm lidem vykládám v poradně, tak vždycky vím, že vlastně teď momentálně ten člověk je, dá se říct, pod dohledem andělů a ty andělé ho vedou právě k nějaké změně. Takže, milí moji zlatí, tohle je předpověď na červen. Já věřím, že se vám ta předpověď líbí, protože já vždycky, když sejmu, tak vím, o čem to bude. A je to vlastně o tom, abychom každý byli strůjcem svého osudu. To štěstí vám nikdo nemůže dát. To štěstí máte v sobě. A když vy si ten život uděláte tak, aby se vám hezky žilo, tak pomáháte nejen sobě, ale i ostatním. Mějte se hezky a ať se vám hezky prožije měsíc červen. A příští měsíc opět u dalšího výkladu na červenec, na viděnou a naslyšenou. A pokud jste si zakoupili v mém e-shopu knihy teď se slevou, protože jsem vám tam dala teďka slevu na dovolenou, tak vám přeju příjemné čtení a jsem ráda, že budeme spolu. Mějte se hezky.